Milí diváci, dneska máme pro vás obzvlášť zajímavý video. Takovýhle video jsem ještě nikdy nenatáčel a těch videí o mineralogických lokalitách máme už hodně. Už jsme se Zdeňkem natáčeli. Zdeněk, já mu říkám citrínový král, dneska má jubileum, přesně rok sbírá citríny. A na moravských nalezištích je určitá rivalita mezi sběrateli, chodí se po polích, vyhání se z těch polí. A říká se, že citríny tady už moc nejsou. Zdeněk prolomil tuhletu bariéru, dalo by se říct, a protože tady bydlí, zná tady ty místní lidi, je to slušný sběratel, který po sobě uklízí a nedělá bordel. A Zdeňku, ty máš úžasný nálezy. A dneska si nás pozval na kopání citrínu. Řekni mi, jak to tady funguje v tomhletom kraji. Když by někdo chtěl jít kopat, je to možný přijít jen tak halabalan do nějaký pole a udělat díru? Já myslím, že to je trestný a že za to by mohlo být popotahování se zákonem. Tak určitě. Já bych teda v první řadě vyzvednul to, že to není jenom moje zásluha, je to zásluha celý party, protože nebejt vlastně nás všech tří, tak bychom tyhle ty nálezy určitě neměli. To kopání těch citrínů je problematický, protože musí být povolení od majitele pozemku, nesmí se kopat všude, protože hrozí nějaký správní řízení, což už tady jako v mnoha případech bylo. Rozhodně bych neradil kopat kdekoliv, protože oni ani kdekoliv ty citríny není. Citríny nejsou. Jsou tady třeba v téhle díře můžeme najít jeden citrín a další může být až o 200 metrů dál nebo o 500 metrů dál. Já se přeruším. V téhle díře natáčíme proto, protože tady nalezl náš kamarád nádherný citrín a ten má tak žlutou barvu, která se jen tak normálně nevidí. Zdeňku, ty jsi citrínový král, vytáhni ho, ukaž nám ho na kameru. Protože to je nález, který je opravdu... Když budu mít tu čest, tak velice rád. My jsme ho trošičku už ostříkali vodou, aby byl vidět, jak je krásně žlutej. A myslím si, že tohle je famózní nález, že prostě na Moravě všichni říkají, ty citríny to jsou takový nepovedený na žlutlín záhnědy, ale tohle je vysloveně žlutá barva. Proti tomuhle se nemůže nikdo ohradit, že to je něco jiného než nádherný citrín. Prosím tě, já bych tě požádal, abys představil kamarády, kteří ti pomáhají kopat. Takže tohle je Míra, Libor, všichni tři děláme dohromady citrín partu. A... Kluci, jak to, že vás blbnul takhle na kameny? Jak se to povedlo Zdeňkovi? Tak já už ty kameny sbírám díl, já už je sbírám asi 4 roky. Ale teprve před rokem jsem se seznámil tady se Zdeňkem a ten mě vyloženě zblbnul tady do těch citrínů. A opravdu je to... Začalo se dařit a je to koníček, je to zábava, je to radost. Takže radost, to je dneska, radost. To je nejcennější. Radost chtějí všichni mít, ale málo komu se to povede. No a prosím tě, jak jsi byl u tebe, Zdeněk? No, kameny sbíral už můj táta vlastně, já jsem tady vozil po lokalitách, rozvážel. Takže máš tomu blízko už. No. Když začal Zenda, my jsme vlastně i trošku příbuzný, jsme začali chodit spolu, tak už to je droga. Přesně. Tak. Já si myslím, že v dnešní době najít takhle ušlechtilý koníček, kdy vlastně člověk je spojený s přírodou a ty minerály prostě vydobíte z té země a samozřejmě pak po sobě tu přírodu uklidí. V našich videích je dost veliký problém, že lidi frflají, že spoustu sběratelů likviduje lokality. Já jsem taky toho kritik a snažím se všechny prosit a apelovat na všechny sběratele, ať po sobě uklízí, pak nejsou žádný problémy. Ale bohužel větší část sběratelů, si myslím, těch starších hlavně, ty prostě po nás potopa a dělají nepořádek. Ale vraťme se k našim krásným citrínům. Kluci, tohle jsou nálezy, které jste našli vy i dřív. Mě fascinuje, Zdeňku, a to se tě chci zeptat. Ty nejsi normální sběratel. Já ti závidím a myslím, že všichni sběratelé ti závidí. Protože já jsem chodil před lety po polích citrínových, občas jsem někdy nějaký našel, jo, dokonce jsem byl i přizvaný k nějakému kopání kdysi, ale nedopadlo to, protože je to tak, jak to říkáš. Člověk může udělat velikánskou díru i s povolením a nenajde vůbec nic. Ale ty to děláš jinak. Já jsem se doslech o tobě, mluvili jsme o tom, že ty citríny cítíš. Ty jsi postavil celou vědu na ruby, protože to není normální, to je nenormální, ale je to úžasný. Popiš nám, jak vlastně najdeš takovýhle místo na louce, který prostě tady všude v oblasti ty Vysočiny, ty citríny mohly být v tom pásu, že jo, kolem Rousměrova, Bobrůvky a tak dál. Jak ty najdeš ten citrín?
Já jsem se, Marceli, na to snažil jít pro mě vědecky, ale prostě citriny nedávají vůbec žádnou logiku. Vůbec žádnou. Je to rozplav pradávných řek a jak vzala vlastně ta řeka tu dutinu, roznesla to všude tady po okolí. Jako vědecky se prostě hledat nedají. Ono se to strašně blbě vysvětluje, ale na určitých místech cítím nějaký věci, prostě, které nedokážu popsat, ale prostě cítím, že tam jsou a ono to z větší části tak funguje. Není to teda úplně vždycky, ale ty nálezy máme, takže prostě nějakým způsobem to funguje. Těžko se to popisuje, opravdu těžko. Jako já můžu říct, že Zdeněk dává na naši facebookovou skupinu Láska k šutrům nádherný videa a fotografie z nálezů, které prostě dělají radost lidem. Myslím, že najdou se i závistivci, takový z ty skupiny vyhazujeme, ty mají prostě blbý keci, ale jich míň, větší část lidí jsou šťastný, prostě, že někdo se dokáže o tu radost z toho nalézání podělit. A můžu říct, že vznikla taková určitá horečka citrínová. Všichni chtějí citríny, chodí po polích jako blázni, ovšem ty nálezy nemusí vždy být takový, jako máš ty. Takže, milí diváci, tohle má jenom Zdeněk, on je ty citriny cítí, on ví, kam jít kopat, domluví se s majitelem pozemku, je to velice slušný člověk, takže jen tak ti někdo neodmítne, krásně po sobě uklidí, drny se dávají na stranu. Ty kameny se v dnešní době nedají získat jinak než nějakým kopáním, dobýváním. Vždycky se to tak dělalo, ať se to někomu líbí nebo ne, že jo. Dneska se tomu říká devastace, dřív se tomu říkala těžba, ve středověku se dolovalo na každém rohu a nikomu to nevadilo. Ale po nás většinou ani nepozná, že jsme tady kopali. Jako přijde první bouřka a je to všechno zakrytý. Přesně tak, ta zem zůstane prostě taková, jak předtím, než jsme hrábli do země. Jo, takže, no já myslím, že ty citriny jako za ten rok, co sbíráš, si udělal ohromný kus práce a ukázal si, já právě si myslím, nejenom mladým začínajícím sběratelům, pro který natáčíme tyhle videa, aby prostě děti neseděli u počítače jenom, ale vyrazili do přírody, aby prostě nedělali neplechu, ale snažili se vzdělávat. Mineralogie je to krásný koníček, ušlechtilý koníček a myslím si, že si pomohl spoustu lidem, nejenom začínajícím mladým, ale ty jsi taky už trošku starší, už máme nějaký ten rok za sebou, že jo? Minule jsi říkal, že mám rozum, no. No to je hlavní, to člověk už má rozum v tomhle věku a ukazuješ vlastně i spoustu lidem, kteří prostě přijdou do takového věku, že najednou mají všechno a nevidí co dál a hledáme radost. A ty si tu radost našel, i tví kamarádi si myslím, a to je asi na tom hledání to nejcennější. Jinak já musím říct Zdeňkovi, že Zdeněk je moderní sběratel a slušný sběratel se dokáže o tu radost podělit, takže si to nesyslí, neschovává, netají jako ta naše generace. Já můžu říct, že ta moje generace šutráků je dost nepříjemně postřená. Najdou se výjimky. Já jsem tajil celý život a nechtěl jsem nikomu říct a pak jsem říkal, proč, to je pro všechny. Ta radost ze sbírání je prostě pro každého, kdo šutrům dává svou lásku. Nemůže říct nějaká skupinka, to je jenom naše a vy ostatní vypadněte. I s tím jsem se setkal. Ale ty citrinky jsou hodně zajímavé, dají se i brousit, fazetovat. Ovšem, kdo si myslí, že mu takhle na poli spadne fazetový kámen, tak to stojí pár tisíců, takovej krásný výbrus. Takže ten kámen se sice zhodnotí, ale člověk musí vypláznout hromadu peněz, aby se z takovýchhle suroviny dalo by se říct. A navíc musí být ještě hodně sitá. Tady je vidět, jak je to krásně světlý a tady vidíte nádherně sitej citrín. Takže já bych chtěl poděkovat kluci vám, že nám ukazujete užitou cestu, jak sbírat kameny, jak být slušným člověkem, slušným sběratelem, jak se o ty nálezy podělit, byť ve formě těch videí a fotografií. A je jasný, že tady konkrétně tuhle lokalitu zveřejnit nemůžeme, protože majitel si to nepřál. Takže tohle musíme tolerovat. Samozřejmě těch kobylek, který by s tím chtěli kšeftovat. A ono hlavně teda, já ti do toho možná trošku vstoupím, protože zrovna na tomhle místě, kde jsme, tak bude pár kamenů a pak dalších 100 metrů prostě nebude nic. Je to mrtvý, je to samej křemen, takže ono stejně, jako i kdyby jsme kopali teďkom o 10 metrů dál, tak už tam nic nenajdeme. Já se zeptám ještě tvých kamarádů. Kluci, co jste vy dělali? Já bych padl na prdel, teda, že to takhle řeknu zprostě, jo. Když přijde Zdeněk a řekne, hele, tady budem kopat, tady je v metru krásný citrín. Tak my Zdeňkovi věříme. No protože... ale co jste udělali první, když vám to takhle řekl? Jo, to muselo být. No nevěřili. A koplista byl?
Popli jsme a byl, vypadl nádherný citrín. No. A když se to opakovalo několikrát, není to stoprocentní, ale když se to opakovalo takhle několikrát, tak jsme pak fakt mu začali věřit, že Zdeněk ty schopnosti má a že ty citriny opravdu dokáže vyčmuchat. A tohle, jestli nás budou pozorovat nějaké věci, tohle je něco nového. Tohle ve vědě prostě je zamítáno. Ať si to zamítají věci, jak chtějí, Zdeněk má na ně nos. A nachází je, a to je úžasný. A myslím si, že tvoje sbírka se, a věřím, že se bude rozrůstat, já ti přeju, aby si měl čím dál krásnější nálezy vám všem. Ještě je zajímavý, že vy se dokážete o ty citriny krásně podělit. A jako já můžu říct, že já jsem začínal jako takový lakomec chamtivec, který neřekne žádnou lokalitku, všechno je moje. A po mně potopa přesně tak, jako ta moje generace, hodně sběratelů takhle ještě pokračuje v tomhletom. A nemusí být jenom moje, to můžu být mladý začínající. Ale Zdeněk se dokáže podělit o ty kameny, jo? I když najdeš ten kámen, vylosujete si to, nebo jakým způsobem se to... No, jasně, ono hlavně jako nebejt kluku, tak já bych neměl ani jeden kámen, jo? Protože mám trošku fyzický handicap u toho kopání, prostě jsem málo platnej, ale kluci prostě všechno zvládnou, takže se doplňujeme prostě naprosto fantasticky. A samozřejmě se dělíme o kameny rovným způsobem, takže každý má ve sbírce nějaký rovný kousek. Milí diváci, tak tohle je slavná citrín parta. Já vám, kluci, moc děkuju za vaši otevřenost, za to, co děláte. Myslím, že pro začínající šutráky a sběratele jste obrovskou inspirací. A myslím, že není nic krásnějšího, než když tohle koníčka můžeme poslat dál. Protože tu radost si pak nenecháváme pro sebe, ale dostávají všichni, kteří si najdou ten svůj první citrínek. Takže takhle vypadá hledání citrínu na Vysočině. Můžete se podívat, jak ty citríny jsou krásné, pak i na pár fotografiích nálezových. A kluci, já věřím, že natočíme ještě další video, třeba za rok. A rok sbírání, to je famózní. Po roku mít takovýhle krásný nálezy a ty zkušenosti, které máš, ty jsou nezaplatitelné. Já si myslím, že spousta sběratelů, kteří to sbírají celý život, nemají až tolik zkušeností jako ty z citríny, který si tomu ten rok intenzivně věnoval. Takže, milí diváci, děkujeme za pozornost. A jdeme šutrovat. A jdeme šutrovat, jdeme hledat další citríny. Ahoj. Thank you.
už máme hotovo. Rozloučili jsme se, ale mě to prostě nedalo, protože já nejsem žádný kopáč. Já nekopu nikdy. A tady jsem jenom fotil. Tak jsem lezal do díry po kamarádovi, po Míšovi. Trošku jsem vrtal šroubováčkem, to je moje zbraň na citriny největší. A podívejte se, co jsme tady našli. Tohle je můj asi takový první nález citrínu. Podívejte se, vidíte tady krásně plochu, i se to leskne, já to ostříkám. A vy budete teďko svědci, jak tenhle ten krystal, který je panenský v tom smyslu, že ho ještě nikdo předtím nedržel v ruce. Tady možná pár tisíc let je hlíně v zemi a já se ho pokusím, vážení diváci, před váma, pokud budu šikovný, tak ho ani nezničím. Vidíte, že ho musím obnažovat velice opatrně, protože ten krystal je tam zalepený v té hlíně. Ten šroubováček je pro mě... A podívejte se, už to na to, to vezmu rukama opatrně. A podívejte se, co může odsud vypadnout. Jaký poklad. Je to opravdu přímý přenos nálezu. Tohle nebylo nějak zinscenovaný, to zinscenovala naše příroda. A máte před sebou nádherný, naprosto dokonalý čirý krystal citrínu, který jsme tady objevili a ten půjde hned na podstaveček do sbírky. A děkuju přírodě a kamarádům, který mě pomohli. Děkuju citrín partě, že nám to tady ukázala. A tohle je můj nejhezčí citrín, který jsem si kdy v životě našel. Takže můžeme se s ním společně kochat, podívejte se ještě na pár fotografií a děkujeme vám za pozornost a za to, že vás zajímá naše citrínová horečka, je to nádherné, je to štěstí, je to radost být takhle v přírodě a najít tohleto. Není to zázrak.